Gymnázium a střední odborná škola v Novém Jičíně uvádí digitální učební materiál v rámci projektu Zvyšování názornosti ve výuce, který je financován z prostředků Evropské unie, Evropského strukturálního fondu a Ministerstva školství České republiky. Digitální učební materiál JS17 se věnuje německému městu Mnichov. Mnichov neboli München je třetí největší město Německa po Berlínu a Hamburku. Je to hlavní město Bavorska, leží v podhůří Alp na řece Isar. Žije zde 1,4 milionu obyvatel, ovšem s aglomerací je to 2,6 milionů. Často najdete v literatuře propojení měst Mnichov, Augsburg a Ingolstadt. Zde žije 5,6 milionů obyvatel. Pokud hodláte obdivovat jednotlivé městské části Mnichova, určitě využijete městské hromadné dopravy. Zakoupený lístek vám platí na všechny typy spojů, ať už jsou to příměstské vlaky označené jako S-Bahn, metro označené jako U-Bahn, nebo tramvaje či autobusy. Opět se vyplatí koupit si denní lístek, protože sleva, kterou tak získáte na cestovném, je obrovská. Například skupinový lístek pro 5 lidí na celý den stojí 20 eur, zatímco jednosměrný lístek 2,6 eura. Také je možné zakoupit City Tour Card, což je jízdenka se slevami na různé atrakce, muzea či památky. Pokud chcete objevovat krásy celého Bavorska, pak doporučujeme zakoupit Bayern Ticket. Před vstupem do nejkrásnější části Mnichova, do Starého města, se nachází Bavorský ústavní soud. Ten v roce 1946 nahradil původní ústavní soud z roku 1850. Nejvyšší soud rozhoduje o obvinění členů bavorské vlády, vyloučení skupin voličů, deklaruje platnost voleb, soudně přezkoumává ústavní stížnosti, řeší spory mezi nejvyššími orgány státu. Bavorský ústavní soud se skládá z předsedy 22 soudců a 15 členů a zástupců. Velký vliv na tento soud má významná strana CSU, která nepřetržitě v Bavorsku získává absolutní většinu od let 1962. Právě se díváte na budovu hned vedle ústavního soudu. Nazývá se Justiční palác a je to ukázka výstavby paláců, která byla v Mnichově velmi oblíbená. Tento soud je největší bavorský soud. Vztahuje se na nezávislé město Mnichov a mnichovské čtvrti. Postaven byl právě v novobarokním stylu a původně byl ve správě Ministerstva spravedlnosti. Zajímavá je konstrukce ze skla železa, která byla budována až do 66 metrů a kopule s výborně propracovaným schodištěm umožňuje prohlídky návštěvníkům zdarma. Oblast, ve které se nachází dnešní Mnichov, si vybrali ke svému osídlení již v 8. století mniši z kláštera Tagnze. První písemná zmínka pochází z poloviny 12. století a k roku 1214 se datují městská práva Mnichova. Od 13. století zde trvale sídlí bavorští Wittelsbachové. Staví hradby, vévodský hrad, paláce a některé z nich stojí dodnes. V 15. století je opět výstavba obrany, a to zvláště proti bouřícím se měšťanům a možnému útoku husitů. V roce 1468 je postaven základní kámen kostela Panny Marie a od roku 1506 se stává Mnichov hlavním městem Bavorska, což sníží vliv měšťanů. Mnichov se stává centrem renesance a protireformace. V 18. století zažívá největší rozkvět i přes střídavou vládu Habsburků. 19. století je ve znamení centra umění a věd. Přichází klasicismus, stavby typické pro řeckou antiku, vítězné oblouky, anglická gotika a je to pro Mnichov ekonomický a kulturní rozmach. Po první světové válce vzrůstá vliv sociálně demokratické vlády a dochází k silné podpoře pravice.
Typický je například mnichovský pivní puč z roku 1923, který byl vedený NSDAP a Adolfem Hitlerem. Jehož snaha byla získat moc v Bavorsku a následně svrhnout berlínskou vládu. Což se mu nepodařilo, přesto se stal Mnichov baštou Adolfa Hitlera a nacionálně socialistického hnutí. V roce 1938 zde byla podepsána Mnichovská dohoda a po druhé světové válce bylo nutné opravovat velmi zničený Mnichov po bombardování z let 44 a 45. Již jsme se přesunuli k západní bráně historického centra města, která se nazývá Karlstor. Základy této brány byly postaveny již ve 14. století, ovšem v roce 1857 došlo k mohutné explozi střelného prachu ve věži a proto byla brána zbourána a přestavěna. Znova musela být přestavěna i po konci druhé světové války. Kousek od západní brány Karlstor se nachází Biergersaal. Je to mnichovský společenský sál, který však od posvěcení oltáře v roce 1778 bývá nazýván Biergersaal Kirche. Samotná stavba pochází z roku 1710. Kostel byl během druhé světové války zničen nálety a zůstalo pouze průčelí. Můžeme navštívit horní část kostela nebo dolní část. V té horní najdeme nádherné fresky, úžasné hry světel, jedinečnou akustiku, kterou si můžete vychutnat při hře Varhan. Právě se díváte na kostel svatého Michaela. Je to jezuitský kostel, který byl postaven v letech 1583 až 1597 a míchají se v něm styly renesanční i barokní. Bylo to duchovní centrum proti reformace v Bavorsku. Vybudován byl Wilhelmem V. Zbožným, který výrazně souhlasil s jezuitskými postoji a jeho cílem bylo vybudovat i jezuitskou kolej, což mělo podporovat protireformaci a návrat k tradičním hodnotám mladé generace. Výjimečnost stavby byla především valená klenba obrovských rozměrů s nádherným zdobením. Dnešní klenba je však pouze replika, ta původní byla zničena v roce 1944 při náletech. Fasáda obsahuje řadu soch s teologickým poselstvím, jako je archanděl Michal, který zabíjí zlo světa kopím. Interiér upozorňuje na vítězství katolicismu, což je jediná pravá víra. Vedle kostela jste mohli vidět starou akademii, známou jako Wilhelminum, což byla původně jezuitská kolej, šestí podlažní budova s čtyřmi nádvořími a renesančním průčelím. Před touto akademií se nachází fontána Richarda Strause, která je inspirována jeho operou Salome a obsahuje scény z této opery. Dnes je kolem kašny i místo pro jesle během Vánoc. Dominantní stavbou, chloubou a symbolem Mnichova je katedrála Nanebevzetí Panny Marie, známá též jako Frauenkirche. Je to katedrála arcibiskupa Mnichova a Freisingu. Jedná se o trojlodní pozdně gotickou stavbu s kruhovou kaplí. Je dlouhá 109 metrů, široká 40 metrů a budova má výšku 37 metrů, je však doprovázená dvěma téměř 100 metrovými věžemi, které jsou viditelné z velké dálky z různých částí města. Také je vydán v Mnichově zákaz stavět v městské části budovy vyšší než 100 metrů. Údajně se zde vleze 20 000 návštěvníků. Původní kostel zde stál již ve 13. století, jednalo se o románskou trojlodní baziliku. Byla však přestavěna na popud vévody Zikmunda. Stavba začala v roce 1468, ovšem nebylo dostatečné množství financí a tak byl zisk pro tuto katedrálu realizován díky poutím do Mnichova, kde se vybíraly peníze za odpouštění hříchů. Samotná stavba byla dokončena v roce 1494. Věže působí mohutně a upozorňují na sebe, protože jsou výrazně nad hřebenem lodi.
Cibulové kopule nebo takzvané kukly jsou charakteristické pro tento kostel a mnichov. Nová radnice, kterou právě vidíte, je sídlem starosty, městské rady a správy města. Budována byla v letech 1867 až 1909 v novogotickém slohu. Stará radnice totiž nevyhovovala, především prostorově. Budování nové radnice muselo projít třemi fázemi, aby prostory zcela vyhovovaly potřebám. Délka je 98,5 metrů. Tento cihlový komplex má 6 nádvoří a je na ploše 10 000 metrů čtverečních. V roce 1944 byla radnice zničena, ovšem díky štědrosti a vybraným penězům byla opravena a ponechán neogotický vzhled. Především zde najdeme zobrazení dynastie Wittelsbachů. Vlastně se jedná o největší dynastii za sebou jdoucích osob na radnici v Německu. Významná je také jezdecká socha, víno, chrliče, masky, alegorie, svědci či mýtická zvěř. Jedinečná jsou skleněná okna s místními, regionálními a náboženskými motivy. Věž dosahuje až 85 metrů. Najdeme zde 43 zvonů, které hrají 4 melodie a 32 postav z historie a legend Mnichova. Je možné říci, že oblast Mnichova má nejsilnější ekonomiku Německa s nejmenší nezaměstnaností. Najdeme zde takové koncerny jako BMW, Siemens, MAN nebo dodavatele plynu Linde či pojišťovnu Allianz. Mnichov není proslaven pouze krásnou architekturou, jemnou kulturou, ale také velkou pivní slavností Oktoberfest nebo špičkovou kulturní scénou. Je to mezinárodní centrum obchodu, techniky, výzkumu, medicíny, vzdělání. Stará radnice přestala plnit svůj význam v roce 1874, kdy se rada a správa města přesunuly do radnice nové. Dneska je to spíše reprezentativní budova a uzavírá náměstí Marienplatz. Původní stavba pochází ze 14. století, prošla několika renovacemi, přepracováním, nejdříve v gotickém stylu, následně z prvky pozdní renesance. Ovšem dnes zde najdeme opět erby Wittelsbachu, císařského orla a například muzeum hraček. Je nutné říci, že byla přebudována po druhé světové válce, protože v roce 1944 při bombardování byla vážně zničena.